abych tedy podpořil pana Šávka ohledně EU ETS. Je tam dokonce i ten spike v těch současných cenách, vidím, jako vlastně u nás fungující systém, kdy vlastně se dostává to nějaká omezení a začíná nějakým způsobem reagovat. Reaguje na ten předchozí surplus těch povolenek a očekávané omezení budoucnosti. Ale co je třeba připomenout, je, že vlastně pod EU ETS v současné chvíli spadá pouze sice důležitá, ale ne jediná část vlastně toho emisního spektra. A jeden z cílů, jak se posunout dál právě v té dekarbonizaci, je zahrnout do EU ETS další sektory, které v současné době v něm zahrnuté nejsou, protože právě to zahrnutí většího počtu sektorů umožní víc srovnat tu, řekněme, tu laťku pro všechny stejně, to znamená všichni můžou obchodovat a všichni jsou postihnutí nebo jsou nuceni nést náklady toho obchodování s vodíkem stejným způsobem. Takže i tadyhle to je součást nějaké dlouhodobější strategie. Třeba ve státní politice životního prostředí máme cíl vlastně zahrnout do EU ETS další sektory. A samozřejmě tím, že je to pan evropský obchodní systém, není to úplně tak jako jednoduché, není to úplně unilaterální rozhodnutí, ale třeba odpad a hospodářství, některé sektory průmyslové výroby, vyklidně jako ta EU ETS v současné době zahrnuté. Jsou potom sektory, kde nejistou to zjišťování, když si je příliš vysoká na to, aby se mohli rovnoprávně účastnit toho trhu, protože ty nejistoty by mohly způsobovat jako deregulovat ten kontržní prostředí, ale určitě je tam potenciál pro to zahrnout další sektory. Ještě to moc pan Předhádek, prosím. Myslím, že to pro moderátora nebude až jako opravné, když se všichni tak hezky shodujeme. A já bych chtěl podpořit to, co tady pan Hanánek říkal. Jeden z takových úplně jako na bíledně ležících momentů je oblast tepla. Kdy teplárenství, velká teplárenství, centralizované zásobování teplem, kombinovaná výroba, platí za povolenku CO2. A když máte doma uhlí nebo plynový kotel, tak za povolenku CO2 neplatíte samozřejmě nic, takže se radši odpojíte od toho účinného teplárenství. To je přece jako absurdní moment. Děkuji a v této chvíli skoro určitě končí, protože poprosím o první sadu otázek, já bych vždycky třeba vybral 3, 4, 5 otázek a podle toho, kdo bude chtít odpovídat, tak by zareagoval. Prosím, kdo se, prosím, možná mikrofon, jestli máme. Dobré odpoledne, Ivo Kaplan, Evropský institut Renesans. Já si myslím, že velkou pravdu měl pan Dušanovský, když zdůrazňoval ten výzkum a vývoj. Já se obávám, že Česká republika prostě pořád stagnuje. Sice jsme na to měli dokonce místo předsedu vlády, který se pořád hrdl o tom, že na výzkum se utrácí trošku více peněz, ale to je ze státních zdrojů. A všichni víme ve světě, a to je prostě to, co mě tady pořád rozčiluje v tom českém rybníku, že je to jinak. Prostě my pořád hrajeme nějaký šachy, které jsme hráli před 35-30 lety a pořád ještě ne, prostě se nedokážeme odskočit do té svobodné společnosti. Evropská unie svými předpisy a svými iniciativami, protože toto není ani předpis, to je jenom informativní dokument, tak vlastně ukazuje tu cestu, jak být skutečně evropští a světový. A já si myslím, že by se představitelé českých firem měli nad tím zamýšlet. Protože jedna věc je teda ta podpora toho výzkumu a vývoje, jak říkala to Dušanovský, to je jasný. A tam prostě by měla česká vláda teda přimět ty podniky nějakými vytelnými opatřeními vytýčit. Souhlasím, že to má být jaksi něco obecního, nikoli jako vybírání prostě kašpárka z klece, nebo jak se to říká. Ale jasně, ale třeba daňový opatření. A prostě přinutit ty české podniky, aby se zapojili do té nové ekonomiky, protože před digitalizace mají s tím problémy Němci. Ale Němci jsou obrovští. Ale my, jestli nezatítíme ten trend, tak prostě za 5-10 let se dožijeme toho, že budeme mít největší nezaměstnanost v Evropě. Protože ta naše zaměstnanost vlastně nahrazuje ty stroje. Ta naše zaměstnanost není nic
na čem bychom měli se smát. To je naopak důkaz toho, že posledních 10-12 let se tady neudělalo nic, co by nás odklonilo od té historie. A ještě jenom jednu poznámku, pobavíme se o snižování emisí. Myslím, že Globe je jenom jeden, to ví každý dítě, který poprvé přijde do hračkářství hodí země kouli. A kým je tady tedy zahraniční politika Evropské unie a jakým způsobem přimějeme nebo budeme právě kontrolovat a vyvolávat ten proces, aby ta Čína to dělá jako velmi rychle teď, ale aby to ještě třeba zrychlá nebo aby nedělala některé věci, které nemá. A Velká Británie už před 6 lety má oficiální vládní dokument, že v roce 2050 bude mít nulové emise, takže nevím, proč se tady o tom bez hlavní. Dobře, děkuji. To byly, myslím, dokonce dvě otázky, jestli to můžu zkrátit, a to teda úloha vědy a výzkumu, druhá věc, nějaká zahraniční politika v tomto sektoru Evropské unie. Tady už si všichni znamenají, ale jak jsem řekl, já bych vybral třeba 2-3 otázky a potom najednou odpovědět. Tak tady se hlásí kolegové, vzadu se hlásil pán, myslím, jako první, tak poprosil bych o mikrofon. Hrdečka z první fakulta ČVUT. Mám dva dotazy. Víte se, všichni víme, že nejlépe uspoříme, ale my budeme klimatizovat, když budeme šetřit a nebudeme spotřebovat energii. A ten základní, řekl bych, způsob, jak můžu šetřit, nebo nešetřit, tady to padlo kolem povolené. A pojďte se na elektrickou energii. Regulační úřad zdražil elektrickou energii, kde zůstal se na silové energie tak, že zdražil její regulovanou složku. To je přesně přímý útok proti šetření. Ty nástroje musí samozřejmě fungovat tak, aby vedli k tomu, co chci. To znamená, abych si pořizoval technologie, které budou šetrné, a ne úplně obrácení. To je z té jedné strany. Z té druhé strany samozřejmě zase profesionální energetik, tak víme, že to je k tomu klimaticky příznivému stavu nevejde jenom jeden scénář. A to je druhá věc, proč tedy je propagován jenom zelený scénář a ne klimatický scénář, když ten cíl je naprosto shodný. Děkuji. Tak to už jsou dva lidé a 4 otázky, tak já bych poprosil postupně, abychom na ně zodpověděli a pak postoupíme dále. Poprosil bych možná nejdříve váš názor na úlohu vědy a výzkumu, jakým způsobem to podporovat, případně jakým způsobem už to podporováno je, pane Vrachu. Jo, děkuju. Já v podstatě si dotazů bych hlavně chtěl adresovat tu vědu, protože jako člen výzkumné technologické agentury si myslím, že český stát a technologická agentura zejména se snaží vlastně o propojení toho průmyslu a vlastně vědy a výzkumu. Souhlasím s panem kolegou, že český průmysl by mohl dělat víc. Na druhou stranu nastavení současných výzkumných programů dost motivuje k zapojování průmyslu, mluvím o programech TENT, EPSILON, TENT je ministerstva průmyslu a obchodu, EPSILON je technologické agentury, tak, aby vlastně svými investicemi a svojí spoluúčastí na vědě a výzkumu přispívali vlastně k rozvoji těch technologií. Samozřejmě otázka, jak je nastavení těch programů, které máme v současné době, zaměřeno, řekněme, klima pozitivně nebo ke snižování emisí klimatu, které vedou k změně klimatu, ale i tam vidím jasný posun, zejména v současné době s přijímaným programem ministerstva dopravy a s přijímaným programem prostředí pro život ministerstva životního prostředí, dvě ty složky, jak spolupráce průmyslu, tak klima pozitivní dopady toho výzkumu jsou akcentovány poměrně do velké části. Možná ještě mám jednu doplňující otázku, nevím, jestli budete chtít odpovědět, dokážete si představit do debat nějaké další nástroje, ať už daňové, odpočtové, jakékoliv jiné, o kterých bychom se mohli bavit? Ano. Dobře, na jasnou otázku, jasná odpověď, více asi už se vás v této chvíli dát nebudu, pokud nechcete zodpovědět, je to tak? Ne, není to tak. Je to tak, že já jsem pracoval dlouhou dobu ve výzkumu, který se zabýval interakcí mezi životním prostředím a ekonomikou. To znamená, existuje celé portfolio nástrojů, které jdou použít, regulační, motivační, legislativní nástroje. No a když se mi zeptáte otázku, jestli si dovedu představit
tak mám v tomto směru nejen představivost, ale řekněme nějaké výzkumné zkušenosti, ale samozřejmě, jak se říká v Bruselu, ďábel skrytý v detailech. Takže u těch všech nástrojů vždycky záleží na co to konkrétní nástroj je a jakým způsobem je nastaven. Když prostě používám, když máme v ruce jenom kladivo, tak prostě nám všechno na světě přijde jako hřiv. Ale prostě tyhle ty nástroje, některé jsou motivační, některé jsou prostě restriktivní. Takže vždycky je dobré k dosažení cíle použít mix nástrojů tak, aby bylo dosaženo cíle s co nejmenšími, řekněme, externalitami nebo následky pro věci, které funkci vlastně neřeší. Děkuji za doplnění. Pane Řečáku, možná bych vám adresoval tu otázku na to šetření. Ono to bylo staženo k ERÚ, což chápu, že vy nemůžete tady reprezentovat, ale zároveň si myslím, že ČES má velké zkušenosti s tím, jakými cestami jít, aby třeba v oblasti elektřiny to šetření bylo naplněno, tak jestli můžete říct svůj názor. Možná přece mohu, ale jenom asi v tom bleskový kratičce tu vědu a výzkum, protože to je fakt jako super důležité téma. Zároveň mám pocit, že Česká republika se o něj dlouhodobě opravdu jakoby málo zajímá, nebo málo z toho vytěží. Snad důvod může být to, že když se podíváme, tak v české společnosti je pramálo lidí, kteří zásadním způsobem zbohatli díky inovací, díky vědě a výzkumu. Máme tady trošku neortodoxního pana Janečka, ZSJčka, ale jako výzkum a věda, které by vedly k tomu, že tady máte miliardáře, to tady v Česku nemáme, tak to je možná jen z takových bodů vůbec takové té společenského uznání, společenské prestiže. Zároveň taky nezapomeňme, že ti lidé jsou zvědy vlastně jako většinou pryč. Když si podíváme třeba, Česká republika byla bez pochyby skvělá ve exportu velkých investičních celků, ale tady ty jsou taky pryč. Tady to prostě došlo k té 30leté změně důrazů a mnoho už prostě je nenávratně, a jako v dlouhém až další časovém horizontu ztraceno. A mám pocit, že třeba věda nemá nějak jako oslnivý strom, jak jsou starší ty lidé, kteří působí ve vědě. Čili všechny tady ty tíhy si sebou poneseme a dá to asi hodně musí, než česká věda se vrátí tam, kde by bylo dobré mít. A pardon, před tím šetřením ještě stejná otázka jako na pana Vránka. Vidíte nějaké nástroje, o kterých bychom měli třeba více přemýšlet pro to, aby právě třeba to sepětí vědy a podniků, kteří usilují třeba i o tu dekarbonizaci, bylo úspěšné? Jo, to je nemozalo na dekarbonizaci, aby bylo vděčný za jakoukoliv dobrou vědu v České republice a určitě všechny možné jako zjednodušení daňových odpisů na vědu a tak dále, něco, co firmám pomůže, bude motivovat. Když si představíte, že by podnik mohl dostat, když budu třeba optimista, jako 110% nákladů, které dá do vědy, to by podniky zcela určitě jako radostně rozvíjeli vědu právě, protože by to pro ně bylo hodně atraktivní. Co to šetření? No tak co se týče regulované složky, tak regulovaná složka je proto regulovaná, aby se na ní nebohatlo ani nechudlo. To je prostě taková, jaké jsou náklady těch, kdo distribuují elektřinu nebo plyn. Tam není moc co řešit. A co se týče té druhé složky, silové části, silovka energie nebo vlastních molekul plynu, tak tam skutečně si myslím, že je nejlepší, když chceme vyvolat úspory energetické, když tyto složky jsou drahé. Prostě proto, že pak hromada těch úspor, které jinak jsou fakticky ekonomicky nesmyslné, tak najednou začnou dávat smysl. A to je vlastně jako takové z těch důsledků, když máme funkční systém EU ETS, tak ta elektřina začne být drahá a začne být smysl mnohem intenzivně šetřit. A to šetření, které získáte tímto tržním způsobem, je jako fakt veliký počin úplně všude, zatímco jakmile je to takové to vyzobávání rozhodně, tuhle musíme ušetřit, tamhle to jde, tady taky, to je zoufalé, to skládat pokusí pomalu. Jinak my samozřejmě na šetření jako firma, na šetření nevýhodně věříme, proto jsme založili ČES ESCO, jakékoliv úspory jsme připraveni dodávat a realizovat, snažíme se to dělat vždycky tak, aby to pro zákazníka bylo smysluplné samo o sobě, pokud možno i bez dotací a samozřejmě čím vyšší jsou ty ceny, tím je to snadnější. Děkuju. A pane Rálo, na vás bylo
více dotazů, jestli jsem to pochopil. Jestli se chcete vyjádřit k té úloze vědy a výzkumu, jedna věc. Druhá věc je vlastně zahraniční politika EU, jak najít další partnery pro společné cíle. A třetí věc, bylo více scénářů, o kterých se debatovalo, proč zrovna tento. Thank you. Yes, on research, I think we see it as a key enabler. It's both, one could say, fundamental research, the types of technologies that are still far from market, but it's also deployment and innovation. So technologies that are close to market, how to get them to market. I think we have numerous tools in the pipeline, and we have, of course, numerous tools already there. We have Horizon 2020. But if you look at Horizon Europe, that is now being discussed by the co-legislators in Brussels, because it's for the next budget month, there are sizable amounts of money foreseen for an industrial cluster in there, for energy and transport, and for the bioeconomy. I mean, together we're talking about more than 30 billion euros to innovate in those fields in EU research. And on top of that, we try to do deployment directly, and that's, I think, the EU Innovation Fund. ETS Innovation Fund is a very good example of that, where there will be sizable resources available in the coming decade. I quickly wanted to wrap still on the role of EU foreign policy, because I think that was also one of the questions. I think we are very active in promoting this policy. If you would see how the EU does bring to every single large meeting, and it's actually the EU and its member states, I have to be clear in that, to every single meeting on the global stage, we always bring climate to the table as one of the topics we want to discuss. I think we incorporate climate policy or in energy policy in other policy domains and diplomacy domains also. Think about security policy, for instance. So I think we're very active. I think we do lead on a global scale. But it's also true we will need to convince the others that they want to do this. That is not always easy, but sometimes, since one of the speakers already made the remark, sometimes we do see direct consequences of that. In China, you have now an emission trading system that is in scale bigger than the one in the EU. The Chinese would not have that if we would not have shown them how to take these first steps. So just to say that I think our policies do impact how others handle climate policy. There was the question on the green and the energetic scenarios, which I have to say I don't fully understand. I apologize, maybe it's a translation. But if you look at our own detailed analysis, I don't think we take a judgment there. It's not that we are the central planner that says, okay, this and this will have to happen in all its detail, and otherwise we will not achieve. We think there is variation possible in options. We think there are different combinations of technologies possible. There are different the combinations of technologies and actions, and that includes behavioral change, possible. And what we've done in our detailed assessment is to show that. We've shown different ways of getting there. One is much more technology-oriented, and another one is more, let's say, yeah, you change behavior, and you change the way we do business. And it leads to different impacts and different ways of doing it, and I don't think we want to take a position in that now. I think we want to show that there is multiple possibilities, and I think many of our policies at the EU level actually allow both companies and, in the case of governments, to make those choices. If you look at most of the policies we have right now that need to be developed under the National Energy and Climate Change Plans, these are in the hands of the national countries. They will need to choose how much energy efficiency and how much renewables and other energy technologies they want to deploy. But what we would like to know is indeed, and by the end of the year, we would like to see the drafts of the National Energy and Climate Change Plans. We would like to see them plan for that and to themselves develop these policies. That is true, that we would like to see from. Děkuji za odpovědi. Poprosím další otázky. Určitě je spousta dalších otázek. Tady myslím, že pán se hlásil jako první v tom předchozím kole, tak prosím, ať dostane mikrofon. Václav Němec, já tady cítím potřebu ozvat se jménem vědců, protože věda skutečně ovlivňuje všechno a
mohl bych tady mluvit 2 hodiny, což není mým účelem tady, ale musím říct jednu věc na začátku. Prostě CO2 je užitečná složka, ano, užitečná. Podívejme se na fotosyntézu, podívejme se, jak rostou stromy a tak dále, všechno. A bohužel máme selhání vědců, selhání vědeckých elit. Stalo se to, že se o mnohých věcech se vědělo, co bude a tak dále. Mimochodem, my, jako jsem vlastně povolání geolog, tak v geologii známe historii Země 4,5 miliardy roku. 4,5 miliardy roku. Jsou obory, třeba biologové, historikové a podobně, kteří uvažují tak maximálně 5 až 10 tisíc let zpátky. Jsou to lidé, kteří si nesmírně vážím, ale nejsou kompetentní vlastně k tomu. Bohužel ve vědecké frontě se ukázalo, že tedy byli a jsou stále vědci, kteří jsou ochotní tedy odpovědět na zadaný úkol způsobem, že tuší, nebo je jim přímo teda naznačeno, jak by měli odpovědět. A to znamená, že potom schvalují všechno to, co jaksi si přeje politická sféra, anebo co se potom dostane tedy jako vědecké zadání. A hodně naznačuje, potom je, řekněte tu otázku. Jasný. Ano, já říkám tu otázku takhle, že je vědecký nesmysl prostě budovat tady, když víme, co je CO2, co znamená, že tady je otázka ze skleníkových plynů, to je metán, to jsou další věci, ale podívejte se ještě zrovna v těchto dnech, není třeba hydrobiologové, nejsou hydrometeorologové, nejsou schopni předpovědět dokonce ani na půl dne dopředu někdy. To se úplně, to jsou fake news, když vám si to vzali. Jsou to samé modely. Jestli to chápu dobře, nedůvěryhodnost modelů, která je to nedůvěryhodnost modelů a neschopnost současné vědy. Já mám tedy dlouhou praxi v tomto, k tomu vědě. Bohužel potom je část vědců, která vlastně, aby dostávala granty a tak dále, tak jak si mlčí a kdo je neposlušný a tak dále, tak vlastně je vyvržen tedy z normálního prostředí. Mohl bych říct velice jenom jednu věc, teda já jsem musel z důvodu, tedy protože se organizoval už mnoha a mnoha leta, jednak matematické geologie, jednak potom geoetice, shromáždění, měli jsme na Hornická Příbram, bylo sympozium přes 50 ročníků, bylo zaraženo, musel jsem to vzít na osobní konto, abych se to mohl uskutečnit. Poslední, v roce 17, ne to vám jenom řeknu. Omlouvám, že vás zarazím také, ne, protože vás zkusím, ale nedůvěryhodnost. Jednu věc já řeknu, prosím vás, protože v roce 17 říjnu mě převzal záštitu nad mezinárodním sympozii konferencí o geoetice, převzal tehdejší teda odpovědní činitel vládní, místopředseda vlády Bělobrádek, jemu jsem informoval už řadu let předtím o problémech, které existují, ale vláda tehdejší to nebyla schopna řešit a bylo to naprosto bojkotováno oficiální výkonu. Tak to je jenom ta zkušenost. Děkuji za tu zkušenost, poprosil bych o klid v sálu, ať se na to slyšíme. Takže první otázka, nedůvěryhodnost vlastně těch modelů, které se pojí s dekarbonizací CO2. Prosím další dotaz. Děkuji, Arnes Primorum. Já bych přímo chtěl reagovat panu Němcovi, pak bych vyslovil moji otázku. Pane Němce, já jsem taky geolog, jsem vystudovaný hydrogeolog a beru úplně jinou pozici než vás. Beru pozici, že když 98% vědců ve světě má jeden názor, a ještě z těch dvou zbývajících procentů, některé snad jsou zaplaceny za jiné názory, vždycky, a to je dobrý, máme tu pluralitu ve světě, i dneska jsou lidé, kteří věří, že ta země je placatá, jo, a mají právo na to, a jsou klidně věří. Ale neměli bychom kvůli tomu jako průzkum, vývoj zpomalit a říct, že ještě jsou nějaké pochybnosti. Moje stanovisko jako vystudovaný biolog je,
že ty modely a scénáře, které máme teď, jsou bohužel velmi konzervativní. To žádný vědec, když dělá svoji práce tak, jak to vlastně myslí, nepíše do papíru. Když ještě kolegové se na to podívají, tak je to ještě trošku jako víc konzervativní. Když se to pak dostane na světový úroveň, na intergovernmental panel on climate change, tam je to ještě měrnější. Jo. A když teď mluvím o roku 2050, jako cíl se musíme dostat na nulovou emisi, tak bych velmi přesvědčený a velmi důrazně nás připomněl, abychom se připravili na to, že tenhle scénář potřebujeme za 6-7 let, 2025. Děkuji, já tady vidím věcí otázka, otázka je, jak vy, průmysl, stát, Evropská komise, jak si připravíte na ten případ toho worst case scenario? Dobře, děkuji vám za otázku. Tak otázka na to, když prostě se naplní ten nejhorší možný scénář, tam za to jsem viděl ještě jednu ruku, tak poprosím o dotaz. Dobrý den, Tomáš Karol z Aliance pro energetickou soběstačnost. Já mám dotaz na pana Pavla Řežáka, možná spíš takové prosbu o doplnění. Jak jste to myslel s těmi novými pracovními místy, že nevěříte tomu, že to přinese nějaký ekonomický benefit, protože vy jste uváděl historický příklad, já můžu uvíct taky jeden, že pár let zpátky tady byla spousta koní a spousta kovářů, pak najednou tady byla spousta aut a ti kováři začali být automechaniky. Když se na to podíváme v oblasti energetiky, tak dnes samozřejmě bude ubytek uhelných regionů na to navázaných pracovních míst, ať už přímých nebo nepřímých, ale zároveň rozvojem energetických úspor vzniknou nový pracovní místa, které budou potřeba, které budou lokální. A je otázka rekvalifikace a nových pracovních míst, zda tyhle pracovní místa dokážeme vytvořit. Druhá věc je třeba malá fotovoltaika na střechách domů. Máme jaký obrovský potenciál, pokud si vezmeme pracovní místa s tím spojený, tak to jsou také lokální místa. Ti instalatéři, ti lidi, kteří to budou dávat na ty střechy, budou se o to starat. Tak jenom prosím o doplnění, o vysvětlení toho, co jste myslel. Děkuji. Děkuji. Tak v této chvíli máme tři otázky. Jedna otázka se týká...